Vážení gurmáni, vážení priatelia, vitajte na druhom ročníku Bratislava Food Fest v Medickej záhrade. 27 reštaurácií, 38 šéf-kuchárov z celého Slovenska, z 9 krajín sveta a nespočetné množstvo vinárov, lahovodok, delikates. Užite si to, prechutnajte nás. Ďakujeme. Všetkých by som vás chcel pozdraviť a privítať na tomto food feste. Welcome to Medická záhrada for our 2010 Bratislava Food Festival. Nálada je tu skvelá, ako môžete vidieť, proste aj kuchári profesionálni sa zabávajú. Na hlavním stage se vystřídalo mnoho mých kolegů, kamarádů s bezvadným show. Zalijeme to takhle dnem a ten tam musí trafit. Já nebudu dýchnout do toho. Já se účastním už druhého ročníku Bratislava Food Festivalu a myslím si, že kdo se ho nezúčastní, tak ho hodně přichází, protože se tady setká s daleko významnýma kuchařema ve slovenské gastronomii a je to zážitek, protože každý se tady prezentuje svýma věcma a máte na jednom místě možnost ochutnat strašně moc receptů a výborných věcí od nejlepších restaurací na Slovensku. Odporúčal by som to úplne všetkým ľuďom. To pěkný, máme štěstí s počasím, příjemní lidi, jsou tady pěkný holky, takže... Nejlepší pivko, výborného vola pečeného, marinovat asi 5 dní, peče se 5 hodin vlastně do prvního řezu, podáváme k tomu různý světový omáčky, takže všechno fajn. Sa najviac páči, že je tu veľa jedla, to sa mne najviac páči a kuchári sú tiež sympatickí. Ste očakávaní a nenechajte si ujsť túto príležitosť a pozrieť si všetky tieto dobroty. A príďte aj o rok na 3. ročník Bratislava Food Festu. Dovidenia.